Ahoj, pane Nemirta, já vás vítám opět v dnešní videa a jak jste všichni víte, tak před hodně dlouhou dobu jsem byl nominován na challenge 1000 řepů s výskokem od Debora, za což mu děkuji. A tímhle bych chtěl nominovat Andrewa a Skellera a budu moc rád, když tuhle challenge splníte. Mezitím se pohodlně usaďte, vemte si něco dobrého a jdeme rovnou na to. Years later. Říct, že tahle challenge byla hodně easy a moc jsem se mi povedlo a to už bude pro dnešní video všechno, takže se mějte hezky a ahoj!